Klár smrdí. Jaro. Já už jsem pil. Na mě ukazuješ, jo? A to jde hledá. Ona zase, že ona bylo. Tohle ti zítra pustím tady to. Tak bude, tam to dostala. Ne, to nechceš. To je tvoje, víš, že jo? Jsme vyšel, máte slucháte. Já už mám 1,95% vyčerpáno. Nino, piješ něco? Já jo? Nalej, kámo. Hele, vesničáku. Vesnice. Takhle se mi líbíš, kámo. Fakt. Joba. Řekl jsi liker. Liker. Liker nebo líker? On kecá hovadiny. Ne, to je provokace. Kdo je provokace? Já jo. Zítra si pomůžu, až ti to pustím. Pojďte, budeš to mít blíž. Až ti to pustím, budeš brečet, ti říkám. Ahoj Simono. Ne, to je prostě Naďa. Jo, Naďa, no. Naďa, že jo? Naďa. Já se omlouvám, Naďa, pojď do sem. mikrofonu se omlouvám. Jediná Naďa Držák. Denina. Ni... Tak jsem chuj. Odej tady sem k nám. Hele Nino, Temerav, ty jsi jediná, která tady vydržela sedět s námi. Takovou Víš, mám. čím to bude? Čím? Že to tady musím uklidit. To kecáš. Tak to teďko kecáš, viď? Kecáš, viď? Kecáš. Ale to bude přesně. Nino, já se omlouvám za to jméno. V pohodě. Já vás ještě pořádně neznám, jako no. Ne. Udělali jsme si tady ostudu nebo něco takového, že ne? Ani v nejmenším. Jak ještě jednou? Ani v nejmenším. Díky. Není zač. No ty. Jak to byl Demetra s mámou, tak to je na Já jsem to schoval sám. Na můj face. Jo, ticho. Oni kecají hovadiny. Fakt, oni jsou nachcaný. Já taky. Nino, ty sám Bohu. Všechny bych čekal, ale tebe tady ne. Ty sám Bohu, já jsem nevěřil, že vydržíš tady s námi. Jste debilové, ne? Já už nevím, já můžu dát, No ten široký nos, more. To je jasný feče. Originál. Můj nos je široký. ale když jsem odkází do píči. Daj! Vy máte fečovský nos, nemáte bodyovský nos. Tady se podívej, kdo má body nos. Vy podívej se, tamhle ten. Vy... Kolečko si dej dolů, brácho. Kolečko, kámo. Ještě trošku. Hladí. Až to zadě dělal. Vystrašil, hladilo. Jak more metalik. Hele, hraj. Nech ho bejt, ty vole, proč mu furt nadáváš do piči? Nech ho bejt. Nech ho bejt, ti říkám. Vypadni. A domů. Vypadni, ti říkám.
Nenechá ho bejt, ty vole! Vypadni! Vypadni ven! Ale ty to nepořádně do píči. Další, vypadni! Nechme. Nech ho bejt, vole! Vy se co na ně, vole, hraj! To je, vole, to bylo slabý, vole. Taky běž tomu.